deváté až 14. místo si mezi sobou teďka rozdají. A máme ostartováno. Do čela vypadá to Pavel Pava. Takže Opavský je v čele a startovní číslo. Koukám tam na dálku a počkáme se, až přijde trošičku blíž. On je tam Opava třikrát dokonce tyhle ty rozdíšce, takže 757 a to je Kuba Jíra, za ním domácí 197. Šimon Starý a pak je tam 723, další jezdec Opavy Vojta Kokošek, na kterýho tam teďka útočí Uničovský SDS Max Milan Linhart a Deraci. Takže Max Milan na tři. Já tam... To jde, takže nic se jde. Tam se namyslený na ty první pozici. Čele na devátém místě, teďka na prvním samozřejmě celkově na devátém. Kuba Jíra Opava. Za ním domácí 197. Šimon Starý a 266. Maximilian Linhart. Jenom jsem nepochopil, proč se jelo to... Stojknul, jo? Ne.